Tak já jsem přijala pozvání, protože jsem měla čas, protože mě volala paní, jestli mám zrovna dneska čas, a úplně náhodou v tom diáři bylo úplně prázdno, tak to je taková legrace. A nějak mi to přišlo zajímavý, nebo jsem říkala, když to někoho jako zajímá, kdo jsem, a není to jenom z novin, kde se ptají pořád na ty stejné, někdy horší, někdy lepší otázky, takže tak jako nějak live o sobě říct něco, aby lidi si udělali vlastní obrázek a nejenom si přečetli třeba o člověku, což se vždycky upraví a pak člověk vidí, co vlastně tam je napsaný a ani to třeba neřek. Takže když je to takhle živě, tak aspoň ty lidi třeba můžou si udělat jako sami obrázek o tom, kdo člověk je, a nemusí to být přes ty noviny třeba jenom. Představu mám, protože jak mi volala paní, která se mnou probírala, co jsem vůbec zač, asi hodinu a čtvrt, tak si myslím, že to, co jsem jí řekla, kdo jsem, tak je spousta oborů, otázek, který očekávám, ale samozřejmě předpokládám, že pan Kraus je velmi tvůrčí člověk, takže se to možná může změnit, ale jsem na tom tak nějak připravená. Možná jenom, jestli se někdy přijde podívat na nějaké představení. Bych se ho chtěla zeptat, možná. Já jsem hrozně překvapená, že jsem relativně v klidu. No, že vždycky před premiérama, čím jsem starší a čím díl člověk dělá divadlo, tak jsem čím dál nervóznější, já jsem nervák, ale tím, jak tady je člověk za sebe a jak jako už byly nějaké jako přípravy tím, že mi někdo volal, ptal se mě, a tím, že já vím, co dělám a dost často o tom mluvím, tak se nebojím. Ale to se taky může změnit, jo? To taky může pak jako být srážka. Ale doufám, že ne, tak já se za sebe umím dělat srandu, takže mě to nevadí, když se mě někdo ptá na věci. Já se nebojím.